Poprosím vás o krátké zhodnocení dnešního utkání. Tak samozřejmě Prostějov byl, měl vyhraný zápas a byl tady velkým favoritem a my jsme, já už jsem prohlásil, že Prostějov u nás vyhrál vlastně tou naší kontumací a nic proti tomu nemám, prostě nenaplnili jsme literu řádu a tak dále, ale kluky jsem na dnešní zápas hecoval, že tady chceme hrát dobrý utkání a hrát na hranici našich možností a pro nás je to prostě zkušenost, máme tam zařazeno hodně mladých hráčů, měli jsme tam asi 8 juniorů, junior Zumr dneska 2 góly, takže pro nás jako výborný utkání a s koncem šťastným pro nás, ale myslím si, že v tom dnešním zápase jsme byli houževnatější, obětavější a že jsme si to vítězství tady zasloužili. Jste to trošičku zmínil, ale přesto se na to ještě zeptám, jak moc váš dnešní výkon mohla ovlivnit právě ta kontumace z prvního kola baráže? Ona neovlivnila, my to tak bereme prostě, my žijeme v jiných podmínkách, ve skromnějších a u nás byla chyba, tak já s tím problém nemám, prostě jsou to řády, ale samozřejmě, že jsme věděli, že doma jsme to dokázali zremizovat a na penalty vyhrát, tak jsme tady chtěli hrát hru, aby jsme tu sehráli dobrý utkání a to se nám, myslím, podařilo. No. V první třetině jste ubránili dlouhou přesilovku, prostě 5-3. Jak moc to bylo důležité k dalšímu průběhu zápasu? Já si myslím, že to bylo rozhodující, ale my ty přesilovky 5-3 bráníme dobře i v jiných zápasech. I proti Prostějovu doma jsme a i proti Berounu a i v Sokolově jsme bránili 5-3 dlouho a tak máme tam i zkušený hráče, který nám tu přesilovku, to oslabení dokážou rád i v těch třech a samozřejmě myslím si, že nás to nakoplo a kluci si zvedli sebevědomí a pomohlo nám to určitě v dalším průběhu toho zápasu. Na horké prostějovské půdě jste vstřelili 7 branek, to se tady hodně dlouho nikomu jinému nepovedlo, jak moc si to oceníte? Tak já to chápu, protože jako to mužstvo dostane rychle 3 góly a samozřejmě tam je touha to zvrátit a vyrovnat a domácí šli hodně do těch protiútoků, prostě šli do toho předku, šli i na riziko a to se potom stane v takovém zápase, že odkryjou to vzadu a ten soupeř někdy tyhle ty chyby potrestá a nám se to právě tohleto podařilo potrestat ty chyby z toho tlaku Prostějova. Jsme dokázali odskočit, přečíslit a dávali jsme z toho další branky. A poslední otázka, do konce baráže chybí 3 kola, jak se díváte na aktuální vývoj směrem k postupu do první ligy? Tak my to považujeme, že Prostějov má nakročíno s tím mostem na ten postup, že jo, a tak přesto i za to zaváhání, tak si myslím, že si to domácí už pohlídá a že i ten most tam má dobrý mužstvo, takže nevím, jak dneska hráli v Sokolově, že jo, ale prostě tyhle ty dva favorizuju a myslím si, že i herně a určitě i podmínkama v Prostějově budoucíma, že by si tu vyšší soutěž zasloužili. No. Ak, Patr, díky za rozhovor. Taky.